Školáci dostali pololetní vysvědčení a Hradecké akvacentrum si pro ty menší připravilo speciální akci. Děti do 10 let mohou s vysvědčením, kde nebude horší známka než trojka, navštívit akvacentrum zdarma. Akce platí do neděle 3. února a podmínkou je také placený vstup dospělé osoby jako doprovodu. Pro školáky je zde připravena spousta atrakcí. Máme zde hlavně vlnobytí, které je technickou památkou už z prvorepublikových lázní. Dále zde máme tobogán, máme zde různé výřivé bazény, máme zde dětský koutek, ve kterém je skákací hrad, skluzavka a další herní prvky. A máme zde samozřejmě i bar, ve kterém se mohou občerstvit. Na baru je v rámci této akce připravená speciální akce pizza a půllitrový nápoj za zvýhodněnou cenu. Koho omrzí relaxování ve výřivkách, může projít spojovací chodbou do sousedního 50-metrového plaveckého bazénu. Akvacentrum je otevřeno každý den od 10 do 21 hodin ve všední dny a do 20 hodin o víkendech.